Jsme v bytě u paní Nadí Kodvalinkový a my jsme velmi rychle zjistili, že tady je ezoterické spříznění, tak než si kolegové postaví její techniku a kamery a stativy, tak já se zkusím paní Nadí Kodvalinkový zeptat na nějaký věci, jak ona na to na všechno přišla, jak to u ní začalo. Taky? Tak jméno? Jana. Janíš sr. Můžu se teďko prosím zeptat, my vlastně jsme hned, my se jako moc teda neznáme, já vás samozřejmě, osobně se neznáme. Já vás taky znám, ale osobně se neznáme. Je mi ctí a radostí, že tedy, i když u téhle jakoby drobné věci, ale přece jenom, že tedy spolu jakoby můžeme natáčet. Ale to, co mě na tom baví, že já jsem okamžitě cítil jakoby tu zpřízněnost, já jsem hned říkal, ale paní Naďo, vy a ezoterika, to nejsou vzdálené pojmy. A vy jste řekla, Já jsem v tom doma už spoustu let. Začala jsem vlastně reiki jedničkou, pak jsem přišla na kinezii, odblokovávání, což doporučuji teď spoustě pěstounských rodin, protože vlastně jsem patronkou nadačního fondu Rozumaci, tak podporuje mi pěstouny a tam s těma dětkama, kteří mají hodně jizev na duši, je tahle práce, myslím, moc dobrá a pomáhá odblokovat spoustu utrpení, kterým děti prošly. No pak jsem zkusila silovou metodu, jako šla jsem do toho docela sobecky, protože jsem se dozvěděla, že tam se člověk vlastně v té alfě rychleji učí, že ten mozek lépe poslouchá příkazy, když je v alfě, to znamená, že s menším počtem kmitočtu, je to jakoby člověk byl těsně před usnutím, tak ten mozek, ještě všechno vnímáme, všechno slyšíme, ale ten mozek už je pomalejší. A té alfě teda s tím mozkem můžeme daleko lépe pracovat. Pan De Silva, který to vynalezl, měl 8 dětí, chtěl, aby se dobře učili. A vlastně na tohle přišel a tu metodu celou hodně rozvinul, takže se s tím dá pracovat daleko víc. Dá se tam i třeba budoucnost korigovat, dá se tam i vlastně i zpětně do minulosti jít a prostě spousta věcí se tam dá udělat. Děkuju. Já vždycky, když si takhle povídám s lidma, tak já vždycky jako mě moc zajímá, jak to vlastně u nich začalo. Nebo jestli taky jako cítí, jak se ta doba, ta společnost prostě jakoby pomaličku mění. Jak vlastně, my jsme si to taky říkali hned na začátku, že vlastně před 5 lety by nás ještě měli tendenci zavřít do blázince. A jak to cítíte, tuhletu změnu? No, protože okolo nás bylo spousta negativních věcí. Když člověk otevřel jakékoliv noviny nebo pustil jakýkoliv kanál, tak vlastně prostě ta negativita na nás útočila a člověk si nevěděl rady. Mě samozřejmě na tuhle cestu přivedlo taky spousta zkušeností, které prostě mě trápily a já jsem nevěděla. I bolest, i utrpení. Bolest a utrpení. A já jsem nevěděla, jak s tím naložit a kam. A tady vlastně jsem našla cestu, jak odpojit myšlení. Já jsem byla dokonce meditovat buddhisty, byla jsem s nima 15 dní, to bylo úžasné, protože se odhodili mobily, přestalo se mluvit, bylo ticho, tam když někdo náhodou zašeptal, tak to bylo, že mě prorazí bubínek, to prostě bylo neuvěřitelné. No a meditovalo se v 5 ráno, v sedě, 3/4 hodiny, pak v fůzi, měli jsme jako chodníčky. Takže vypasána. Ano, ano. A teď jsme se ptali, a večer prostě byla taková konzultace, co jsme prožili a kam nás to dovedlo. A my jsme se ptali, kam by nás to mohlo dovést. On říkal, že těch hodin, které strávíme meditací, je velmi málo. To vlastně to spočívá v tom, že člověk vlastně za zavřenými očima
odhání nebo škrtá každou myšlenku, která přijde. Jo, nejenom ty negativní. Identifikuje, propichuje balonky. No, prostě já jsem se soustředila na nádech, výdech, buď na nosní přepážku nebo na bříško a vždycky každou tu myšlenku jsem odhodila. Ta síla a ta energie, kterou ten mozek potom najednou má, nebo ta mysl, s kterou my jsme pak večer posílali do všech světových stran, matičce zemi, do vesmíru, prostě lásku, štěstí a radost. A jako už vím, proč teda ti mniši, kteří meditují tolik hodin, co všechno, kolik negace se dá vlastně vymazat a zrušit. A že každý z nás, když jenom prostě poprosí odpuštění za všechny negativní myšlenky, které kdy myslel, vypustil do světa, tak už udělá strašně moc. Říká se, že kdyby bylo snad jenom o 1% víc duchovních lidí, že by nemuseli být války, že by se to všechno dalo prostě zachránit. Tak já jsem se přišel zeptat na divácký emoční zážitek 60. výročí České televize. Vy mi takhle nádherně připomínáte. Vlastně to nejpodstatnější o duchovním hledání, o duchovní cestě. A takže to byl jeden z prvních zážitků. To byl první zážitek. Ano. Jo, a ten pan Kusánanda nám řekl, že v podstatě my jako ještě nemůžeme prožít nic. Nebo... To byl Miro Frýba? Ne. Kusánanda byl? Kusánanda, který musel utíct před komunistama, žil v Německu, pak ve Švýcarsku a teď je na Svídánce. A českýho původu? Českýho původu a já prostě jméno, no, už je to tady, bratři, německý. Jméno jsem prostě... Ano. No, třeba se vzpomenu. Ale tak nám řekl, že v podstatě jako my ještě nemůžeme dojít tak daleko. Aby člověk dosáhl nirvány, musí se zbavit závisti, nenávisti, chamtivosti, lpění a chtění. Tak chtění toužíme, když jsme mládí po letčem, toužíme hezky bydlet, hezky se oblíkat, toužíme po spoustě věcech. Ale nejhorší je to lpění. Lpění na věcech, to když člověk... Smyslový chtíč. Tak tam člověk myslím, že to, protože závist, nenávist existuje, je chamtivost, ale to si myslím, že jako má menší procento lidí než to, ale tady to lpění, to si myslím, že bude velký boj, tam mám i já. Toho až dosáhne, takže je možné dosáhnout nirvány, ale říkal, že prostě měl na meditaci ženu, jako úplně obyčejnou ženu, prodavačku v textilu a ona najednou napojila se na nějaký chodník, který už šla v jiném životě a najednou se dostala daleko dál, než on si myslel, že by se mohla dostat. Což je velice poučný, protože nikdy nevíme, na co navazujeme a co i nám se takzvaně může stát a nikdy nad nikým nelámat hůl. Nikdy nad nikým nelámat hůl, ani nad sebou. Ale hlavně nikdy nevíme, proč se nám dějou věci, které se nám dějou. Protože může to být, že si naše duše tento úkol naplánovala, že ho tady prožije, že tuhle s touto zkušeností projde, aby prostě se dostala někam jinam. Jako já jsem četla spoustu knih o cestách duše, plánech duše a o andělech a o těchto věcech, takže prostě člověk, když se nad tím zamyslí, tak spoustu věcí pochopí a vlastně nemůže nikdy soudit. Já si myslím, že tady nejsme o to, aby kohokoliv soudili. Ale taky vás to někdy přemůže. A to je to špatně. No. Tam je vždycky honem, tak samozřejmě, že se nedá. Jako některé věci nedají se nekomentovat, některé věci člověka trápí, ale většinou prostě už se naučila to požehnat a tomu člověku prostě požehnat, protože to je ta největší síla, kterou já můžu dát. A tady už prostě přijde ta kosmická přítomnost nebo boží přítomnost, která už to prostě srovná podle božích pořádků a to je si myslím to nejdůležitější. Která to srovná podle božích pořádků? Nebo vesmírný zákon? Mně se to moc líbí, jak to říkáte. Já mám velký respekt vůči těmhle věcem. Ne vždy dokážu tomu dostat ve svém chování a ve svém myšlení, ale jakoby to povědomí, já vždycky říkám, to světlo tam na konci, někde na tom kopci už mi svítí. Někdy pláču, někdy ještě padám na kolena, někdy i na ústa. Ale tak nějak už člověk ví, že se to prostě nesmí vzdát, že jde o příliš o moc, o příliš o mnoho.
Máte nějaké napojení na anděly? Vnímáte anděly u sebe nebo u některých lidí? Já je nevidím, ale prostě vím o nich. Já prostě stačí poprosit a oni prostě ta přání plní. Já mám neuvěřitelnou zkušenost, nechci se roubat, nechci to prostě zneužívat, taky to nedělám nikdy pro lacinou věc, ale prostě pomáhají. Cítím je, jako dokážu si už s nima řídit počasí, nebo dokážu si, prostě já vím, že to je malý jednost, ale je tady v centru na parkování a jako většinou vždycky někdo odjíždí, nebo se to místo uvolní. Jsou to drobnosti, ale prosím je i o velké věci, o pomoc pro lidi, kterým já chci pomoct a pomáhám. Pomáhám dneska už tím, že mám Reiku 3, tak pomáhám na dálku myšlenkou. A musím říct, že to moc funguje, já mám z toho velkou radost. A když mám tu zpětnou reakci, tak je to velká radost. Díky. Já mám takových ještě několik otázek, který jaksi kolegům, dalším bytostem, ale i lékařům, sportovcům jsem pokládal. Já si dovolím položit první z nich. Prosím, co je to láska? Láska je Bůh. Láska je světlo, láska je harmonie. Láska je to nejvíc, co prostě ve vesmíru je. A je to, čím se máme řídit. Vlastně je to naše srdce, naše duše. Jako myslím, že my jsme všichni láska. Jenom někdy je ta láska někde zakrytá nebo zdušená nebo maličká. Ale věřím, že u každého má možnost se rozsvítit, rozzářit a svítit v plné síle. Moje druhá obvyklá otázka zní, jestli láska souvisí s Bohem. To jsem jistě odpověděla už tou první odpovědí. Já si myslím, že to je synonym. A proč někteří lidé to tak nevidí? Protože jsou na cestě, všichni jsme na cestě. Já jsem se k tomu poznání musela dospět. Mě rodiče nepokřtili v 50. letech, to nebylo vlastně, se to nedělalo. Já jsem se nechala pokřtít sama, ne proto, že bych chtěla patřit k nějaké církvi, protože si myslím, že církev je politikum, ale chtěla jsem tu víru v sobě nějak prostě si upevnit. Ale myslím si, že to není až tak nutný, že když člověk tu víru v sobě má a pracuje na ní a pracuje s ní a věří právě v tu lásku, v dobro a v to, že je potřeba pomáhat, že to je snad to nejdůležitější, proč tady jsme, rozsvěcet ty další svíčky v lidech, tak ta víra už si tu cestu najde sama. Rozsvěcet ty další svíčky v lidech. Mm-hmm. Se to tady zpřítomňuje. Já obvykle mám ještě tyto otázky. Za prvé, tedy za třetí. Na co jste v životě přišla? Pokládám s vědomím, že je nutno všeobecnit, zjednodušit, že by to bylo na dlouho, avšak přece jen. Na to, že si člověk musí vážit sám sebe, mít se rád, protože když sám o sebe pečuje a má se rád, tak potom vlastně může pomáhat druhým a má na to sílu energii, že je to moc v životě důležitý. A mít sám sebe rád. Mít sám sebe rád. Přijmout se. Přijmout se, takový, jaký je. A že... Vás zasvědil nos? No. Už jsou tady. Já mám teorii, že energie svědí. Že? Začne tady na zem. Vy to znáte, jak se lidi drbou. No. A někdy lidi říkají, a prosím vás, já jsem ateista, Bůh není. Jo, a už jenom jak to říkají, tak už je to šimrá, protože už říkají Bůh. Už říká. Brána už se kouká. Já jsem tady. No.
pak jsem přišla na to, že v podstatě jsme tady proto, abychom pomáhali, že to je velký náš úkol pomáhat, abychom se učili. Člověk se učí každým dnem a každou maličkostí, kterou prožije. A abychom měli dávat. Tím nemyslím hmotné statky nebo tak. V podstatě, že nejbohatší je ten, kdo má nejméně. Ne, nejbohatší je ten, kdo potřebuje nejméně. Takhle je to. A to, když si člověk uvědomí, tak vlastně hodně vyroste. Proč někdy tak strašně pláčeme o toho? Já pořád ještě pláču. Já taky. Já taky. Já pořád ještě pláču. Já to mám někdy sám strašně těžký. Já sám už to světlo někdy občas se mi daří v některých trošku pomoct si uvědomit. Ale samotného mě to někdy ještě strašně bolí. Bolí mě lidi. Bolí mě lidi a bolí mě tenhle můj člověk. Ten můj člověk. Taky. Úzkost, strach. Mám meditaci na úzkost a na strach. Je potřeba občas si to vyčistit a otevřít se a opravdu tu důvěru mít. Obrátit se tam nahoru, poprosit. Oni okamžitě pomáhají. Čím jste zase už odpověděla na mou další otázku? A sice, co byste řekla člověku, který ztratil naději, který říká, že to nemá cenu? A jsou takový mezi náma? Jsou. Že všechno je zaprodaný, všechno je konspirace, vítězí zlo, dobro neexistuje, dobro je výmysl. Už jenom tou negativní větou, každou negativní myšlenkou si okolo sebe vlastně buduje tu negaci, kterou myslí a mluví. Měl by si každý z nás uvědomit, že všechno, co říkáme, se v tom vesmíru okamžitě odrazí a ten vesmír nám to dává. Čili když řekne, že nevěří, že je všechno špatně, tak prostě ten vesmír mu to dá. Já si prostě během toho života uvědomila, že spoustu svých strachů a úzkostí jsem si zamotnila. Protože jak člověk usilovně myslí na to, že prostě má strach, že se bojí, že prostě tohle se mu děje, proč tohle. A když tu myšlenku zastaví, proto vlastně jsem se začala z buddhisty meditovat, proto jsem se snažila zastavit myšlenky, zastavit tu úzkost, ten strach. Je to velká práce na sobě, je to dřina. Ale když se to podaří, tak věřte, že každou tu negativní myšlenku přetvořit na její nejoptimálnější verzi. Představit si ji, prostě ji tam každý ráno posílat, věřte, že ten vesmír si to uvědomí a začne se točit trošku jinak. O takové květě fialové se to ví až příliš skoro. O vás se to ví taky hodně, anebo to jenom já jsem byl ten, který to tak za stolik nevěděl o vás? Tak já o tom v médiích mluvím minimálně, protože nebo ještě nepřišel ten čas, aby člověk mohl takhle otevřeně tyhle věci říkat, protože bych nerada znehodnotila tu pravdu, kterou to sebou nese. Aby někdo, to je ta bláznivá, už o ní jako, ta říká toto. Jako já bych nerada, aby všechno, čím jsem prošla, kam jsem dospěla a to, co mi to přináší, ale hlavně, že vím, kolika lidem to pomáhá, aby se z toho stalo něco laciného. Takže z toho důvodu si myslím, že je potřeba to vždy umístit tam, kde to najde tu úrodnou půdu. A vy teda opravdu i takzvaně už berete klienty? Nebo to spíš pracujete mezi přáteli? Já zatím mezi přáteli, protože v podstatě za toho času nemám tolik. A já spolu každý den hraju, ale... přesně moje vnitřní otázka, vy jste ji přečetla, ano, jestli kolik hrajete, ano, vy jste ji slyšela, tu otázku. No, slyšela. A já vlastně tak, jakmile vidím kolegu, tadyhle tě bolí, tak pojď, tohle uděláme, a už se snažím praktikovat. Myslím si, že
bych mohla víc pomáhat lidem v širším měřítku, když bych přestala dělat svoji profesi. Zatím by mě to asi hodně bolelo. A zatím je to vždycky dar tomu kamarádovi, a ne, že by to byla moje pomoc nějaká, že bych chtěla za to nějaký dividendy, nebo jak se to říká, prebendy. Tak milá paní Naďo, tak já vám moc děkuju za tenhle kousek povídání, za tu otevřenost, s níž to sdílíte. Já to dělám taky tak. Já si myslím, že to sdílet máme. Protože to zase, zvlášť my, který jsme aspoň občas někde trošku vidět, že to dodává dalším lidem odvahu. Že nejsou cvoci, že nejsou blázni. A co je ta zapálená svíčka? Já si myslím, že je potřeba jí předávat. Tak poctíky. Taky děkuji.